Pravidelná dávka v kafrárny mění svou podobu, protože jsme si pro vás připravili několik videorozhovorů několikrát do měsíce. Poprvé si na prkna Národního divadla Moravskoslezského stoupla v 10 letech, to ještě jako členka dětského operního souboru, a přes dramatický soubor Dividlo, přes Janáčkovou konzervatoř a Brněnskou jamu se zde vrátila jako členka souboru Činohry. Dámy a pánové, Aneta Klimešová. Dobrý večer, Anetko. Tak. Ano, napíš se klidně. Anet, kde se vlastně u tebe vzala ta touha stát se herečkou? Bylo to už od malička? Mm-hmm. Vlastně většinou mi říkali rodičové a celkově celá rodina, že jsem komediantka. Tím to začalo, takže ne herectvím, ale komediantstvím. A když jsem byla malá, tak jsem jako docela dost lhala a vymýšlela si takové různé situace, které mě tak dovedly k tomu, že bych se mohla vybít i jinde, a tak jsem tak začala v Dividle a ve studiu, až to vlastně pokračovalo na tu školu a další a až sem. Takže vlastně, když to takhle vezmu, a nemyslím to ve zlém, tak lež z tebe udělala herečku? No, mě strašně bavilo si dělat jako z lidí srandu a utahovat si z nich, takže jsem si vymýšlela, třeba jednou jsme byli v Itálii, kde jsem ve svých 3 letech přesvědčila celou jako skupinu lidí, co s námi byli jako přes nějakou cestovku, tak jsem je přesvědčila, že mi rozřezali břicho před měsícem, protože jsem tam měla velký jako nějaký zánět a že mi museli něco jako vybrat z toho břicha a zase šít. No a pak mamka přišla právě do té společnosti a všichni říkali, ježišmarja, chudáček malá, to muselo být náročné to. Mamka jsem tak jenom, nevěděla. No, mě tak jako potom trošku uzemnila, řekla, že jsem si vymýšlela, ale ksenda to byla dobrá, tu půlhoďku. Dobře, takže ten základ tam je v tom. A co je pro tebe u herectví nejnáročnější? Nejnáročnější? No, pro mě je nejnáročnější u toho herectví v tuto chvíli asi mít pauzu pro sebe. To je asi nejnáročnější. Jako náročné, jako samotné herectví mi nepřijde, protože čím víc toho mám, tím víc si připadám, že ta tvůrčí energie ve mně je natolik velká, že ji můžu všude vlastně dostat a baví mě to. A náročné je potom pro mě mít jako chvilku pauzu. No. Pauzu a nedělat nic. A nebo ještě druhá věc, když dělám něco, co úplně nevím, jaký to má smysl. To je pro mě náročné. A máš jako takový ten nějaký předěl, kdy vlastně se připravuješ na tu roli? Jak u tebe probíhá nějaká příprava? No, ta příprava je asi v té jako ta psychologie, ale teď spíše jako ta moje, protože většinou, když mám nějakou roli, tak s ní začínám, jsem z ní nadšená, nebo naopak jako si říkám, tak ta je ale jako blbá jako většinou ta postava, nebo nesouzním s ní, ale vlastně pak se dostávám do toho, že nevím, jak jí hrát, jako co se děje, tohle, ano. Takže vlastně se dostanu do konfliktu, kdy já právě ani nechci, ale musím nějakým způsobem pokračovat a pak se přesto dostanu, protože najdu přes ten konflikt to, jakým způsobem, a pak už vlastně ta samotná část, kdy je ta premiéra, tak to je pro mě to dovršení té role, ale vlastně největší dovršení přichází fakt při té derniéře, no. Kdy už vím, že jsem si prošla jakoby ty představení, ty reprízy a došla jsem k něčemu, co jsem si řekla, tak tady je derniéra, ale zatím si stojím. Teď jako moc divadlo nefunguje, v tom slova smyslu, že je představení diváci, ale vy přesto zkoušíte, tak co teď máte za sebou, nebo na čem pracujete? My jsme 2 týdny zpátky zhruba dokončili Laternu, už po druhé teda, my jsme ji vlastně začali zkoušet rok zpátky. Pak před generálkovým týdnem jsme museli ukončit zkoušení a teď jsme znovu měsíc a půl zkoušeli Laternu, kterou jsme vlastně dodělali a už jsme měli jakoby premiéru. Ano, ano. Takže vlastně tohle byla poslední věc, kterou jsme zkoušeli a teď já jako za sebe neskouším nic. A v té Laterně co hraješ? Hraju Haničku, která je vlastně paralela k Haničce, která je postavou v Lucerně od Jiráska. A jak se ti to zkouší, tohleto? To bylo vlastně úplně jiné zkoušení, než jaké jsem doteď vlastně měla možnost zažít, protože to je dost věc, která je autorská od pana režiséra Januše Klimši a je vlastně, je to takový jako
průběh tou Lucernou. Vlastně se tady jsou čtyři postavy nebo čtyři lidé, kteří vlastně rozebírají dokola Lucernu od Jiráska a nějakým způsobem se prolínají ty jejich životy s těmi životy těch postav. A je to dost textová věc, takže bylo těžké vlastně si na to zvyknout a přijít k tomu, jakým způsobem, co to je vlastně za jaký žánr to je. To bylo to nejtěžší, si myslím, pro nás, pro všechny. Vy jste ještě stihli odpremiérovat představení Češky krásné, Češky mé. A ty jsi v zákulisí říkala, že to bylo úplně jiné představení. Tak v čem bylo jiné? No, měli jsme polský tým veskrze celý. A vlastně bylo jiné v tom, že jiné pro mě bylo než představení, které jsem zkoušela doteď tady v divadle. A hrozně mi připomínalo způsob zkoušení na škole na JAMU v Brně. Protože to bylo dost energické, dost náročné fyzicky a bylo takové jako živé naprosto. Ten tvar nebyl totiž daný, takže my jsme jako v průběhu toho zkoušení škrtali, dopisovali, vymýšleli, vlastně to bylo hrozně autorské nás všech, hrozně tvůrčí. Takže vlastně my jsme po 2 měsících byli úplně vyplivnutí, všichni jsme měli nějaké problémy, zlomení, nataženiny, všechno možné, ale vlastně jsme ze sebe vydali to, co bylo naše, s čím my jsme přišli. A to bylo na tom to nejkrásnější. No. Já jsem slyšel, že vy vlastně z toho jeviště vůbec neslezete, že tam jste pořád, ne? No, vlastně jako holky slezeme dvakrát, když mají jenom svoje vlastní jakoby výstupy kluci, ale je to fakt maximálně na 5 minut, ale jinak jsme opravdu celou dobu na jevišti a prolínají se vlastně všechny ty ženy, které tam mají ty své krátké vlastně 10-minutové jako příběhy životní, se prolínají ještě s těmi našimi vlastně vstupy a je to o tom, že vždycky buď doplňujeme, anebo jsme tam všichni zároveň spolu, takže to je dost až je fyzicky teda náročné. Takže jako udýchat to a být jako na konci ještě bdělý bylo dost náročné. No. A co po takovém představení, když je to takhle náročné, jak vlastně odpočíváš? Kdy jako si přepneš a čerpáš zase tu energii? To právě, že úplně moc neodpočívá. Nejde, ne? No jako teď jsme museli začít odpočívat, že? Protože to byla premiéra a potom nic. Ale vlastně na tom je nejkrásnější to, že to tak jako mě osobně to tak nadopuje vždycky a tak mě to jako otevře, že je pro mě strašně lehké potom naskočit do něčeho dalšího, protože miluju tady tyhle typy představení, kdy ze sebe úplně dáme vše, jsme spocení, jsme vlastně celou dobu si stěžujeme, že jak bude premiéra, tak všichni budeme potom na rautu spát prostě a toto, ale nikdy to tak není, protože to je prostě taková energie neuvěřitelná, že to prostě nejde. Takže neodpočívám. A když už, tak miluji saunu, že a wellness. Takže sauna, wellness, anebo hory. Hory taky, turistika. Tak hlavně, ať načerpáš teď do zásoby tolik energie a potom už můžeš jenom vydávat a vydávat. Já ti děkuji, že jsi přišla, udělala s náma tento milý rozhovor a hlavně, ať brzy zase můžeme hrát a můžeme tvořit. Děkuji ti, Aneta Klimešová, a my se těšíme zase u další kafrárny. Na viděnou.